おい、荷車の中を調べろや。Ahoj, já jsem Sanda Biller a dneska spolu umřeme u bydlení. Ústí nad Labem určitě není žádné Silicon Valley nebo New York. Přesto právě v tomto městě zdražily nemovitosti za rok o skoro 60%. A mám takové podezření, že tento cenový růst netáhly matky samoživitelky nebo mladé rodiny s dětmi. To se jen na Ústí nad Labem sesypali investoři a lidé z Prahy, kteří si ani za své pražské příjmy nemohou dovolit život v hlavním městě. Zatímco stát předstírá, že bydlení není právo, ale jakýsi nadstandard, o který by se měl každý postarat tak nějak dle svých možností. Stát je zde totiž nejspíš jen od toho, aby lidem říkal, s kým smí nebo nesmí uzavírat manželství. Ústí nad Labem dominovalo textům o bydlení po celý loňský rok. Každé čtvrtletí jsme se mohli dočíst nové zprávy, že bydlení v České republice zdražuje rekordním tempem a nejvíce právě v Ústí. Právě v Ústí zdražily nemovitosti během 3 let dvojnásobně. No a celá Česká republika je pak takovým Ústím Evropy. Zatímco v Evropě zdražily během roku nemovitosti o 9%, v České republice to bylo skoro o čtvrtinu. Je to druhý největší nárůst v Evropě. Bohatí Češi skupují Ústí, investoři a nadnárodní korporace pak skupují celé Česko. Ve světě i v Česku už po dekády platí, že ceny bydlení i nájmu rostou rychleji než rostou mzdy. Což znamená, že roste počet lidí, pro které se bydlení stává problémem nebo se stává nedostupným, nebo si nemohou dovolit žít ve městě, v němž pracují, a dojíždějí z velkých vzdáleností, třeba z příhraničních oblastí. No a zatímco v centrech měst pak nebydlí nikdo, protože když nemovitosti zdražují o více než 20%, pak se je nikomu ani nevyplatí pronajímat. Vždyť by jim nájemníci ty nemovitosti akorát tak pošlapali a ušpinili. Jak se vám bude v životě v České republice dařit, nezáleží ani tak na tom, jak se snažíte a jak moc usilovně pracujete, byť bychom tomu rádi věřili, ale především na tom, zda dostanete či zdědíte nějakou nemovitost. Výsledku pak říkáme majetková nerovnost. No a protože v současnosti v Česku žije většina lidí ve vlastním, mají zájmy vlastníků navrch v politických programech všech parlamentních politických stran. Vlastníkům pomáhá prakticky neexistující zdanění nemovitostí, neexistující sankce za držení prázdných nemovitostí nebo povinnost nemovitost pronajímat. Na druhé straně je pak neexistující ochrana nájemníků. Tyto mechanismy však současně vystavěly bariéry mezi ty, kdo již nemovitosti mají, a ty, kdo je nemají, ale chtěli by. Na současném neregulovaném trhu vítězí ti s penězi na účtu nad těmi, kdo žádají o hypotéky. Přičemž sám neregulovaný trh je oxymoron, protože nic jako neregulovaný trh neexistuje. Trh je vždy regulován, jinak by neexistoval. Otázkou pouze je, v čí prospěch. Podle loňského průzkumu bylo Česko druhé v Evropě, co se týče nedostupnosti bydlení, kdy průměrný byt v Česku vyšel na 12 průměrných ročních platů. Hůř na tom bylo pouze Srbsko. Znamená to tedy, že lidé v bohatších částech Evropy mají k dispozici lépe chráněný trh s nájemním bydlením, na němž jsou chráněny jejich práva a současně, pokud se rozhodnou si nemovitost koupit, vyjde je to vzhledem k jejich příjmům levněji. No a přesto náš stát, respektive jedna naše vláda za druhou říká, že je to každého věc a nic s tím dělat nebude. Máme štěstí, že máme vůbec pitnou vodu. A že ji někdo nevykoupil jen tak pro své potřeby, protože stát by pak nejspíš jen krčil rameny a říkal, že pokud někdo chce vodu, ať si vykupuje vlastní studnu. Fialová vláda tak navazuje na všechny vlády předchozí, kdy ta Babišová pro řešení nedostupnosti bydlení nehla ani prstem. A byla to také Babišová vláda, která hodila pod stůl zákon o sociálním bydlení. Ve stejném čase se třeba v Holandsku demonstruje a pravicová vláda se tam chystá stavět desítky tisíc bytů, z nichž většina bude sociální a cenově dostupná. Masivní výstavbu spustila také švédská vláda a v Německu si vytvořili speciální ministerstvo pro otázky bydlení.
U nás je situace opačná a voličská převaha vlastníků tvoří opozici jakékoliv změně. Obětí budou bezprizorní nastupující generace, které nemají a nebudou mít kde bydlet, ani třeba založit rodinu. Je to vaše chyba, měli jste se narodit dřív. V Česku jsme tedy zaspali a příchod několika set tisíc nových lidí, kteří potřebují někde bydlet, tento problém jen prohloubí. Výsledkem je, že nájmy chybí a ceny letí strmě nahoru. Vlády pozorovaly bobtnající problém s rukama v klíně a přitom se jedná o problém, který má vzhledem třeba k délce výstavby dlouhou setrvačnost. Vlády se spokojovaly s opakováním mantry, že zjednoduší stavební řízení a vše vyřeší další výstavba. Přitom v posledních letech se stavilo rekordním tempem a ku podivu to kromě investorů samozřejmě nepomohlo nikomu. A v budoucí výstavbu prodlouží a prodraží rostoucí ceny energií a surovin. Texty o zdražování bydlení dnes pomalu střídají texty o tom, že hypotéky už jsou a budou jen pro bohaté. Stavební řízení ať se klidně zjednoduší, ale žádné z velké zázraky už prostě nepřinese. Možná by nejen české pravici pomohl výrok poválečného německého kancléře Konráda Adenauera, který řekl, že počet dostupných bytů je nepřímo úměrný podpoře komunistů. A tak Němci po válce stavěli a také si zvykli žít v nájmech. Rozdíl mezi právní ochranou nájemníků a pronajímatelů a majitelů je mimochodem jednou z věcí, která víceméně kopíruje osu železné opony. V Česku třeba běžné opakované uzavírání smluv na dobu určitou v délce pouhého jednoho roku nebo možnost nájemníka kdykoliv bez důvodu vyhodit rozhodně není evropským standardem. Od západu nás nedělí fráze, ale legislativa. Tak české nájemníky nechrání nijak, zatímco pronajímatelé si lustrují nájemce podrobněji než kdysi STB. Novinkou jsou tak třeba telefonáty zaměstnavatelům, bývalým pronajímatelům nebo lustrace potenciálních nájemníků na sociálních sítích. Kdo náročným výběrovým sítem projde, toho čeká nevolnictví na dobu určitou. Jak třeba ukázaly výsledky loňské studie iniciativy za bydlení, desítky tisíc domácností se už tehdy nacházely v bytové nouzi, kdy jsou na ulici, v azylových domech nebo na ubytovnách. Dalších 130 až 190 tisíc domácností je ohroženo ztrátou bydlení. Reálně se tak jedná až o 400 tisíc lidí. Množství těchto lidí se letos nejspíš rozšíří. Po dekády jsme tento problém zanedbávali. Letos nám nejspíš spadne definitivně na hlavu. A změnit se přitom musí bezmála vše. Z bydlení nesmí být investice, ale životní potřeba a právo. Nájemníci se musí těšit stejné ochraně, jako je tomu jinde v Evropě. Potřebujeme dobrý stavební zákon a stejně tak zákon o sociálním bydlení. A musíme také konečně zavést progresivní zdanění nemovitostí a prázdné byty zaplnit lidmi. Selhání 90. let z jejich masivní privatizací bytového fondu už nedoženeme ani nenapravíme. To ale neznamená, že bychom měli rezignovat na budoucnost, v níž dorůstající generace nebude mít kde bydlet, nebo budou žít v chatkách či slamech někde za městy. Bohužel to zatím vypadá, že přesně takovou budoucnost vláda plánuje, kdy třeba minister pro místní rozvoj Ivan Bartoš pořád opakuje, že nechystá nic radikálního a všechno se musí udělat hezky pomalu a opatrně. Ale možná mu jen přijde, že dostali Piráti v minulých volbách zbytečně moc hlasů právě od mladých. Podívat se přitom můžeme třeba do sousední Vídně, která už 100 let neponechává nic náhodě. Město vlastní bezmála polovinu bytů, ceny nájmu jsou regulovány, a město se stará také o to, aby mělo k dispozici pozemky k další výstavbě. Nebo můžeme na výlet také do Barcelony, která se začala po ekonomické krizi v roce 2008 starat o dostupné bydlení. Nebo za oceán do Vancouveru, který tak jako mnoho jiných měst a států zavedl daň z prázdných nemovitostí nebo progresivní zdanění nemovitostí. Čím dražší nemovitost, tím vyšší daň. No a takto bychom mohli pokračovat ve výletě okolo takřka celé planety. Sice můžeme určitě hledat slabá místa jednotlivých zahraničních příkladů a politik, ale v té kritice bychom měli zůstat asi přece jen doma, protože slabým místem české politiky bydlení je, že neexistuje. Díky za pozornost a zdar příště, snad do té doby budete mít ještě pořád kde bydlet.